Vážení přátelé, milí abonenti, zdravím vás ze své domácí covidové izolace. Kniha, kterou držím v ruce, vyšla před 15 lety, v roce 2005. Tehdy jsme totiž oslavovali 200leté výročí založení Opavského divadla. Ano, Opavské divadlo už existuje takhle dlouho. Je přirozenou dominantou města. Když se podíváte na náměstí, na jedné straně je Hláska, neboli sídlo vlády města, a na druhé straně je divadlo, které vždy bylo přirozeným centrem duchovního a kulturního života města. Samozřejmě, každé divadlo musí mít svého patrona. Máme ho i my. Jak všichni víte, teď bych mohl začít slovy již staří Řekové, a bylo by to pravda. Protože už staří Řekové jednu ze svých 9 můz věnovali divadlu. Jmenovala se Thália a měla na starosti komedie, pastýřské zpěvy a podobné věci, prostě veselé záležitosti. A její jméno Thália se odvozovalo od slova thalei, což znamená zelenat se a vzkvétat. A naše divadlo skutečně vzkvétá, hned vás o tom přesvědčím. Podle této bohyně divadla, Thálie, se totiž jmenuje jedna z význačných cen českých. Bývá udělována pravidelně za výkon v opeře i v činohře a my jsme měli už v minulosti několikrát štěstí, že jsme se dostali do uší nominace. Na cenu Thálie byli už v minulosti nominováni někteří solisté našich inscenací. Například David Senduch za roli Attily ve stejnojmenné Verdiho opeře, nebo Barbora Polášková za roli Carmen ve stejnojmenné Bizetově opeře. Také Gustav Beláček za roli Scarpii v opeře Tosca od Giacoma Pucciniho. Ale nejvíc jí proměnila naše solistka Katarína Jorda Kramolišová, která Thálii dostala za svůj výkon v opeře Vincenza Belliniho Norma. Vážení přátelé, hudba, kterou jste právě slyšeli, je z opery Wolfganga Amadea Mozarta Figarova svatba. Je to jedna z našich nejpříjemnějších inscenací a podařilo se nám ji dokončit těsně před vypuknutím první vlny covidové krize. Je mojí velkou radostí, že vám mohu oznámit, že 3 z našich solistů v této inscenaci byli nominováni na cenu Thálie. 2 v nominaci širší a 1 v nominaci užší. Na cenu Thálie byla nominována za roli hraběnky, byl to její debut v této roli, Markéta Bémová. Markéta Bémová je mladá, velmi všestranná sopranistka, která původně začínala ve staré hudbě, ale nyní zpívá všechno, včetně opery. A role hraběnky, jak už jsem říkal, byl její debut v Mozartově opeře. Dalším nominovaným byl Jaromír Nosek za roli Figara. Pro Jaromíra Noska to bylo zároveň vykročení do provozu kamenných českých operních divadel. Jaromír Nosek se totiž většinou věnuje staré hudbě, pravidelně zpívá téměř se všemi ansámbly staré hudby v Čechách, například u Václava Luxe v Kolegiu 1704 a jinde. A samozřejmě, že už operu zpíval, ale operu barokní. A pro něj vlastně byla účast ve Figarově svatbě nejenom debutem v roli Figara, ale také debutem na profesionální kamenné scéně. 3. nominovaným, dostal se do užší nominace na cenu Thálie, je baritonista Lukáš Zeman. Opavské publikum ho už zná. Zpíval u nás velmi úspěšně malou roli knížete Otokara v Čarostřelci od Karla Marie von Webera, ale hlavně vytvořil vynikajícím způsobem roli Oresta v Glukově Ifigénii, která měla před několika lety v Opavě premiéru a bylo to také mé první hudební nastudování v tomto divadle. Lukáš se dostal do užší nominace na cenu Thálie za své stvárnění role hraběte ve Figarově svatbě. Vytvořil ji velice charismaticky a podařilo se mu vytvořit vynikající portrét mladého, záletného sukničkáře, který celou operou hýbe a v podstatě celou zápletku dává do pohybu. Přeji mu, aby tuto nominaci proměnil, o čemž se přesvědčíme v několika dnech. Thank you.
Milí přátelé, určitě jste poznali úvodní takty ze slavné Verdiho opery La Traviata. Poslední inscenace Verdiho Traviaty měla v Opavě premiéru před Vánoci v roce 2019 a dva z našich solistů se dostali do užšího výběru nominace na cenu Thálie. Jsou to Jana Sibera za roli Traviaty a Pavel Klečka za roli otce Germonta. Jana Sibera je tak obecně známá pěvkyně, že ji vůbec nemusím představovat. Vystupuje na všech operních scénách v Čechách a jejím domovským divadlem je Národní divadlo Praha. Já si velice vážím toho, že přijela naše pozvání, aby vytvořila titulní roli ve Verdiho opeře. Úžasně pracovala, přestože tuto roli zpívala už mockrát, tak ani mě, ani paní režisérce Janě Andělové nikdy nedávala najevo, že ví lépe, nebo že ví nejlépe, jak by to mělo být. A je radost s ní pracovat. Já Janu znám ještě od jejího debutu, kdy u mě v inscenaci Cosi fan tutte ve Státní opeře Praha začínala jako despína před... No, je to dáma, nebudeme počítat léta. Dalším je Pavel Klečka. Pavla znám ještě od svých vysokoškolských studií. V době, kdy jsem studovala režii, tak zpíval v mé inscenaci Figarovy svatby Figara. A jsem nesmírně rád, že tento charismatický herec a zpěvák se dostal k tomu, že mohl ve svém věku a ve své hlasové zralosti vytvořit roli otce Germona. Myslím, že s Janou Sibera jsou dokonalý pár. A moc jim oběma přeji, aby užší nominaci na cenu Thálie proměnili.